Jaké by to asi bylo, kdyby měli fotbalisté během hry ruce ve svírací kazajíce? To samé lyžaři. A jaké by to bylo, kdyby byli golfisté odkázáni pouze na ruce? A nebo hráči? Všichni využívají celé tělo. Když se podíváme na nejzákladnější formy lidského pohybu, chůzi, běh nebo bruslení, uvidíme jednu společnou věc, kontralaterální pohyb rukou a nohou. To znamená, že ruka a protilehlá noha se společně pohybují vpřed. Během tohoto pohybu svaly středu těla vytvoří propojení mezi horní a dolní a levou a pravou polovinou těla. Všechny tyto příklady ilustrují, že tělo pracuje jako celek. Pokud pozorujeme špičkové tanečníky, umělce nebo sportovce, uvidíme výkony, při kterých se tají dech. Tyto úžasné schopnosti získaly dlouhodobým pilováním koordinace a integrace trupu, hlavy, rukou a nohou. Nacvičovat jinak v podstatě nemá smysl. Je proto zvláštní, když najdeme výjimku. Tou výjimkou je plavání. Začne to instinktivním bojem o přežití, ze kterého se vyvinul systém, o kterém nikdo nepochybuje. Naše první pokusy bylo zběsilé máchání rukama a nohama, ve snaze se neutopit a při troše štěstí se i nějak ve vodě posunovat. O nějakém koordinovaném pohybu nemohlo být ani řeč. Pokud vyhledáte odbornou pomoc, téměř jistě vás budou učit kopat nohama a zabírat rukama nezávisle na sobě. Nohy dostanou svůj úkol a ruce dostanou svůj úkol. Je těžko pochopitelné, jak se zoufalý a neúčinný boj o přežití stal základem tréninku a výuky, aniž by někoho zajímalo, že jen prohlubuje plaveckou neúčinnost, trápení a boj s vodou. Je trápení a boj s vodou i váš případ? Tak to pojďte změnit. Přestaňte dělat věci, které nefungují. Přestaňte s vodou bojovat a naučte se z ní cítit pohodlně a příjemně. Pak zvládněte polohu těla, která vás co nejméně brzdí. Teprve pak se zaměřte na pohon, který vychází z koordinovaného a integrovaného pohybu celého těla. Další informace najdete na www.totalniplavani.cz.